today, let's be relentless. No matter what happens, it's time to rise up. It's time to rise up. Bring it today, bring it. Bubbly, and it's time to get funky. Yeah, yeah. They've been asking me to do this all day. Check me out. One more time. Come on. There's three reasons to pick me. Your move. Kat je tvrdosti. Nesmíš se jako hnout, jako skála. Me. It's really only 259. They hate it when I do this. Check it out. It's time to pick me. It's your move. Yeah.
pokračuje. Jo, no. Takže... Jo, jo. Vždycky to, a to by zbýde. Na zdarešku, jak se máš? Hele, já jsem teď v Bile. Samozřejmě, no, v Bile. A ty přijedeš nebo něco? Aha, tak já budu zpátky jak za půl hodinky. Jo? Jo, rozumím, já s tím počítám na příští týden, no, já musím našetřit peníze, že jo, znáš to. Cože? Jo, samozřejmě, já to zaplatím, že jo. Ne, to nemusíš, ne. A jak to skončí, to nemusíš. Myslím, že nemusím. Já nevím, co mám. No, on to má jako přes ten čárový kód, jo. Ty vole, ty seš tlustá. Ty mě nanesíš, tak na tím. No, prosím, tak já přijedu, tak za 20 minut, jo? Co? Dobré, tak jo, zatím. Pa, pa. Jakože, no, tady na to tak hojo, jo, prosím tě, ale ne na, na to, na bedra. A tě tam hodí, prosím. Ty vole, mále, odsas. Na bedra. Hej, tak ty bys měl vyběhnout z toho výtahu, ne? Zamávej prosím tě do kamery, že jo, samozřejmě, očkej, teď to musíme. Hele, jak tam zbyt je ten čas, ne, spíš jo, baterka, baterka. Jo, no. A my si dělej, nestržuji. Jo, tak já už tam, jo. Tak mám to? Jdem pro nějaký lidi, ty, ale neměl by ti někdo točit z hora? Nebo, jakože teda z dola, jak tam lezeš a mě to... Ne, tady na...